Hezký den, milí diváci. Dnes se velmi těším na pokračování s paní doktorkou Hanou Saur-Plochovou. Ahoj. Ahoj. Buď u nás vítána, ty jsi takovým oblíbeným stálým hostem. Já si myslím, že diváci se na tebe moc těší. Určitě už mají načteno tvé knížky. Ty máš v repertuáru už 4-5 knih? 4. A nad pátou teda hodně trávím času v poslední době, protože opravdu chtěla bych udělat takové, jako řekla bych, závěrečný korpus, ne, že bych umírala, ale mám pocit zhodnocování nějakých prostě poznatků a hlavně jakoby končí jeden cyklus, každý, všichni vidíme, jak teďka to nějak zakončujeme všecko. Hmm. Takže to beru jako takové jako zhodnocení jako jedné velké etapy vývojové, takže to fakt zabírá hodně času. Takže se budeme těšit na tvoji pátou knihu. Doufejme, že se mi ještě povede jako vůbec v tomto zvláštním čase vydat, aby to vůbec ještě šlo. Takže snad. Ale jo, věřím tomu, že jo. Já taky věřím, ale moc se těším na dnešní téma. Mm-hmm. Dnešní téma je specifický. O hvězdných mýtech? Hvězdné mýty. Je to takový téma, který opravdu se zrodilo v nedávné právě v rámci toho psaní té knihy. Já vlastně, když jsme teda začali, v úvodu řekl o té knize, kterou píšu, tak já jsem zjistila, že vlastně opravdu jsem už skoro o všem jako zásadním, co se mě chtělo říct, psala. To znamená v době biblické, že jo, tady by tam v té době nejstarší obři na planetě. A teďka v poslední éře vlastně zjišťuju, že jsem ještě pořád nedoplnila teda ty hvězdné národy. A už jsem tady jako naznačovala, myslím, že minulé teda o egyptské, teda jako teda egyptských výsadcích v rámci starověkého Egypta. O tom byla řeč v rámci vlastně o toho, té moudrosti předlné. Pak jsem také zmiňovala výzkumník Čudinova, teda akademika, který vlastně studuje Lemurii, potopený kontinent v Atlantiku, spojuje to vlastně s Lyrou a Labutí. Všechno se mnou, jako řekla bych, konvenuje. Ale já jsem zjistila, že je potřeba ještě teda zjistit, že tam toho je ještě mnohem více skrytého. A že vlastně my jsme se dlouhou dobu mysleli, že všechny ty různé báje a pověsti a takové ty legendy, spíš ty pověsti a báje, a taková ta mytologie, hlavně teda řecká, že jsou takové jako nějaké smyšlenky a že to vlastně vůbec o ničem nevypovídá. Tak jsem jako věděla, už nějakou další dobu jako teda vlastně jako tak jako pronásledovala ta myšlenka, že se podívám na veškeré dochované jako ty mytologie našich národů, vlastně jakoby hlavně teda to na úrovni Evropy, protože se zabývám tou evropskou kulturou, a která ale měla mnohem širší jako teda samozřejmě zázemí, nejenom tedy také Asie a další kontinenty. No a zjistila jsem, že vlastně můžu pozorovat, jako vysledovat takovou jakoby mám otočenou mapu hvězdné oblohy, mm-hmm. jako jsem se vlastně zaměřila na to, jak vlastně oni, ty hvězdné národy, vlastně nás tady vzájemně, jsme s nimi byli v kontaktu, jak nás během vývoje od počátku vzniku lidstva vlastně ovlivňovali. Takže jsem se jako zaměřila na to, abych se podívala na některé ty mýty, hlavně ta severské, že, ty Edy, potom teda slovansko-árijské védy, ale také védy, samozřejmě indické védy. A zjistila, že tam je spousta narážek na hvězdné války, že jo, tam je spousta narážek na osidlování země, na komunikaci s pozemšťany. Tak to mě jako zaujalo, že jsem to počátku chápala, by to vložně jako, když jsem studovala tady ty mýty třeba v rámci studia, že jo, tak mě úplně ty řecké báje a pověsti odpuzovaly. Říkám, tam je tolik lidí, jak na orloji, nedává to žádný smysl, chvíli s někým bojuje. Je to pořád stejný jakoby schéma, které mě unavovalo. No jo, ale když člověk najednou začne koukat jednou optikou, tak zjistí, že v tom jsou právě narážky na ty způsoby, jakými vlastně byla země osidlována a jaký měla vlastně v té době země potřeby a jak tady ty vězní poutníci prostě se usidlovali, že, s kým komunikovali, koho tady našli, že, třeba ty obří civilizace. Čili ono to vlastně se ukazuje jako docela pěkný materiál informační, který se ale musí umět jako číst mezi řádky. Mm-hmm. Tak tomu jsem teďka věnovala pozornost, abych se vlastně trošku zorientovala, protože opravdu cítím, že ta éra, kdy nás vlastně čeká takové to fakt prověření toho genomu, že máme opravdu hodně sekvencí teda kosmického původu, že jo, hvězdného, a že jsme fakt tady prostě opravdu nevzešli z nějaké opice, jak píše Darwin, ale byli jsme sem nasazeni z kosmu, že jo? A pak se to nějak vyvíjelo a pak se vlastně ty různé teda hvězdné národy se vracely a fúzovaly a pak se museli v rámci hvězdných válek odlétnout a pak se vracit na původní místa činu, na svých domovů, že jo? To všechno v těch mýtech je. A to mě zaujalo, protože našla jsem v tom nějakou takovou jakoby fakt, jako už jsem našla i posloupnost těch národů a došlo mi, že vlastně je možné to celé zrekonstruovat.
Výborně. Tak jsem to vlastně de facto v té knize jsem tomu měla pozornost. To je tak zajímavé. Je to zajímavé, protože ona ta věc jako opravdu má svůj vývoj. A já jsem hlavně dávala pozor na to, abych teda jako správně jako ta namixovala ty prvotní impulzy z kosmu, že? A potom teda ty hvězdné války, které vlastně ta opravdu Zemi velmi ovlivnily. A díky tomu tady, že jsme v nějakém širším systému hvězdném, nejenom teda jako v sluneční soustavě, která je tady pro nás jakoby ta hlavní opěrna, ale tady se objevují opravdu další a další hvězdné národy, které vlastně tady jako najednou se uplatňují a až jednoho dne bude ten výzkum genetický na nějaké ještě vyšší úrovni a budeme to moc s čím porovnat. Tak si myslím, že se opravdu prokáže, že ty sekvence genetické nějakým způsobem jsou opravdu mají taky nějaký vývoj a že vlastně bude moc důležitý historický vývoj toho osidlování Země během toho, té dlouhé etapy vývojové, kterou vlastně Země za sebou má. Ale zase ne tak dlouho, jak se uvádí, že to nejsou žádné miliardy let, to je mnohem mladší, ale přesto to bude možné doložit na tom osídlení Země. Ale to ještě podle mě je velká před námi éra, protože běžná vědecká obec, taková ta materialisticky orientovaná, ty věci nějakým způsobem zatím nehodlá zařadit do výzkumu a nehodlá to ani nějak tím připustit. Takže počkáme, až se prolomí taková ta bariéra té zastaralé vědy a pak se můžeme pustit do výzkumu třeba genomu trošku jinou optikou. Takže to mě jako připadá důležitý, tady ty věci vidět jinou optikou. No. Od čeho jsi se odrážela? Začala jsi Egyptem nebo Slovany nebo Indii? No, je to zajímavé, já ten východ nemám, ten není moje momentální portfolio znalostí, já nemám k východu jako nějak jakoby vnitřní vztah, i když třeba mám k Tibetu velice silnou jakoby vazbu, ale zajímavé, že vlastně tam jsem nikdy jako moc nebádala, tam to je pro mě nepřehledný. Pro mě je naprosto přehledný Egypt, nebo ne naprosto, přehledný Egypt, pak je pro mě přehledná samozřejmě čím dál tím více ta evropská, ta slovanská, keltsko-slovanská teda jakoby záležitost. A pak jsem zjistila, že vlastně můžeme si teda vlastně jakoby teda obrátit právě k těm mýtům, které jsou poslední z doby právě té Atlantidy, čili taková ta evropsko-ázijská africká část. Mm-hmm. Ta Amerika, jako samozřejmě mě zajímají Inkové, Aztékové, ale tam jsem zjistila, že to jako nějakým způsobem odvíjí jako jiným způsobem a jiné hvězdné civilizace. Jako bych se zaměřila na ty hvězdné národy, které vlastně měly neustále na mysli jako vývoj na Zemi, jako v tom smyslu, aby nás tady kolonizovali a vytěžovali na rostné suroviny a vlastně lidstvo využívali jako otrockou sílu, což je běžná třeba praxa některých hvězdných národů, ale ty, které vlastně chtěly z nás vykutat to nejlepší, jako nás prostě zvědomit. To znamená, pracovali na prostě povyšování vědomí. Já jsem tam měla přednášku o Egyptu, že samozřejmě hovořím o tom pozitivním Egyptu, ne o tom potom tom dekadentním, které se pak mixuje třeba s jinými národy. A tady bylo prvotní opravdu, aby člověk byl vystaven tomu té výuce, těch kurátorů, aby opravdu se v něm ty schopnosti, které má nadělené, opravdu rozvinuly. Že on je ztratil během vývoje. Že? A vždycky po těch všech jako ztrátách se jako dostává na nižší úroveň. A když se ta znovu se objevili teda ti vyspělejší na Zemi, tak se pokoušeli znovu nás jako uvědomit, znovu nás ty věci jakoby rozevřít, rozpomenout se. A ten poslední národ, teda, který opravdu tom hodně pracoval, právě je samozřejmě teda ten starověký Egypt, myslím tím teda Orion Sirius, ale myslím tím teda pás Orion, nehovořím o těch negativních civilizacích třeba na tom luku. Hovořím a potom hovořím o jednorožci, který jsem nově teda objevila, jako, neboť to vlastně souhvězdí a se přichází Ježíš. A vlastně jsem zjistila, že to všechno spolu vedle souvisí a tím pádem jako vždycky ty hybatele toho vývoje na Zemi, jako je Tov, jako je Ježíš, pak Teodorik na Karlštejně, vlastně přicházejí v tomto systému, já tomu říkám, jako takový modrý koridor, jako modrá civilizace nebo červená niť dějin, jako duchovních dějin a sledují vlastně právě vývoj těch hvězdných národů od toho počátku, od toho jako labuťansko-liranského osídlení, potom ty migrace vlastně v galaxii, další samozřejmě na řadě ten Egypt, v podstatě, že, který vlastně opravdu jsou taky vlastně, řekla bych, hvězdní poutníci, kteří také vlastně po válkách hvězdních stel labutě museli opustit ta souhvězdí, ta se rozpadlo, to byla původně jiné souhvězdí. No a pak se vlastně vidíme, že i ten Egypt je vlastně nějakým způsobem se pronásledován jinými teda těmi negativními hvězdnými národy a vlastně musí migrovat zase na jiná souhvězdí, třeba právě to jednorožce, že jo. No a to ještě nekončí, pak to vlastně pokračuje dál a my vlastně dneska víme, že posledním takovým národem hvězdným, který vlastně se na Zemi dostává, jsou vlastně hyperborejci,
kteří vlastně jsou posledními poutníky, trosečníky, kteří prostě po hvězdných válkách ještě mají částečně prostě osídlení na Egypt, teda na Orionu, ale musí migrovat ještě až vlastně až na severní vlastně souhvězdí severní oblohy, velký malý vůz, jo, a případně ještě teda na té ekliptice na souhvězdí Lva. A tím pádem vidíme, že oni opravdu jakoby migrují nebo prostě se stěhují podél té mléčné dráhy. To je právě zajímavé, že ta mléčná dráha mi došlo teďka, to je úplně, já ty věci hodně promýšlím, já to ani nečtu, ani to nestahuju z internetu, já se tady těch technik vlastně tyto nepoužívám. Ani vlastně není, kdo mě inspiroval v těchto věcech, spíš to fakt opravdu přichází jako nějakým způsobem jakoby nově. Tak mě zaujalo, že vlastně se podíváš na, já mám tady tu hvězdnou oblohu, že jo, na tu mléčnou dráhu, tak vlastně ona dělá takový jako věnec, prstenec kolem Země, teda jako v té galaxii kolem nás, jako takový obří prstenec. A zjistila jsem, že vlastně oni vlastně ty hvězdné národy podél té mléčné dráhy vlastně jak si prostě se dostávali na Zemi. Z čeho jsem usoudila, že starý Egypt, který vlastně je chápe mléčnou dráhu jako hvězdnou řeku a vlastně se k ní vůči orientuje. A je to velice vyspělý hvězdný národ, teda, který vlastně má, jak říkám, tu modrou krev, tak ten vlastně dělá tu věc, že vlastně nějakým způsobem v těch mýtech naznačuje, že bohyně Nut, to je hvězdná obloha, která se takhle jako naklání na tou zemí. Ta země je vlastně symbolizována tím bohem Gebem, tím mužským bohem, samozřejmě materie je mužská, že jo? Ten duch je ženský. A ta bohyně Nut, jako bohyně hvězdné oblohy, je zajímavý, že ono vlastně jejím jakoby symbolicky traktem zažívacím v té mytologii prochází slunce. Ona vždycky ho vlastně na západě, když to slunce zapadá, tak ho symbolicky polkne. A ráno na východním obzoru ho rodí. Čili to je ta představa, jak teda to slunce vlastně cirkuluje tím jejím tělem. A mně vlastně došlo, že tenhle ten jako její zažívací trakt, nebo ten celý vlastně proces jako teda od toho rození až po toho polikání vlastně je chápán jako podsvětní kanál, to znamená, že podsvětí není jako dole pod nohama, jak jsme jako zvyklí třeba z křesťanství to chápat, nějaký peklo, ale že to je vlastně koridor nebo vlastně spojnice mezi západním a východním obzorem. Když se podíváš na mléčnou dráhu, tak kdyby ta bohyně Nut byla tou celou symbolicky hvězdnou oblohou, což samozřejmě se klene nad tím Gebem, tak a to slunce vlastně na západě zapadá a na východě se rodí, tak ono vlastně tu část, kdy země vlastně je ve tmě naše oblast zeměpisná, tak ona prochází tím jako temným traktem, takže vlastně ona se pořád jako nějakým způsobem symbolicky slunce pohybuje se po ekliptice. To znamená noc, den. Jasně, ale oni to měli tak, že vlastně během těch, jako na té, když jsou na druhé polokouli, že to je, nebo na druhé straně ta zeměkoule, tak jako to slunce mělo pro ty hvězdní národy vlastně úplně jinou charakteristiku, jako by bylo ohrožováno jinými národy, jako by tam dávali, jako by to podsvětí je ohrožující. Jo. Ale já se domnívám, že to je proto, že vlastně jižní hvězdná obloha má jiné osídlení. A pro naši kulturní oblast jsou právě zásadní ta souhvězdí, která z toho viditelná severní polokouli, čili mléčná dráha, která má tu viditelnou jakoby se dráhu. Já si to usuzuju, že museli existovat, a to je fakt čistě hypotetický, to jsem vůbec nějak vymyslela nedávno, že zřejmě ta mléčná dráha způsobovala možnost teleportace, protože oni ty národy k nám nelítali raketama, že jo? To jsou obrovské vzdálenosti. A já jsem objevovala na našem území, teďka už to na tom pracuju, mnoho už teleportačních stanic, které jsou rozbořené samozřejmě, které dneska jsou chápány jako nějaké megality, ale to jsou většinou teda opravdu z té éry, po té třetí hvězdné válce, rozbořené teleportační stanice a došlo mi, jsem i mohla měla to možnost. To jsou jakoby plošiny. No to nejsou plošiny, jsou různá zařízení, mají podzemní část, mají samozřejmě nadzemní část, mají různé významy a tyhle teleportační stanice jsou většinou teda jako jsou zlikvidované, mají různé způsoby a ono to opravdu je docela komplikovaná technologie. Já jsem ty informace získala teda po takových svěrovaných dotazech, teda řekla bych z patřičných míst, ale myslím tím teda nehmotných míst, abych se v tom zorientovala. A je teda pravda, že mi došlo, že vlastně my tady jsme opravdu hodně teda asi musíme počítat s tím, že ty teleportační stanice byly teda právě ty způsoby, jak se k nám dostávaly ty hvězdní národy a nějakým způsobem jsou vlastně orientovány vůči těm souhvězdím kolem té mléčné dráhy. Jo.
Tak to mi jako řekla, jako napadlo jako první, co jsem říkala, čo, ano, tak to je vlastně ono, to je přesně ono, já musím sledovat pohyby podél mléčné dráhy. A když jsem se takhle začala tím zabývat, tak jsem zjistila, že vlastně, když teda jsme se bavili o té Lemurii, což je hvězdná záležitost teda potopeného kontinentu, jak to ten akademik Čudinov zjišťuje, to jsou ty praslované, jo. Tak tam jsou vlastně, tam je ten výjev, jak tam ten kosmický a pozemský bratr, vlastně Castor a Pollux, podle té pověsti řecké báje, vlastně, které jsou zrození samozřejmě bohem a pozemskou matkou, odjíždějí na jednorožci. A hnedka vlastně ten jednorožec je z toho věcí, které se nachází vlastně nedaleko. Že? Takže vidíme tady narážku na to, že ty Lirané a Labuťané nějakým způsobem zřejmě po nějaké hvězdné válce byly nuceni prchat, takže ten geoglyf na tom dně tu Atlantiku, jak jsem to popisovala v té části praslované, minule myslím, tak to tam už jako máme v tom jako geoglyfu, to je vlastně na obrovském území podmořském dně vlastně jako vyrytá nebo vytvořená jako malba rytina, která vlastně je narážkou, jo, kam teda ti hvězdní prchali. A je zajímavé, že on ten jednorož vlastně jako prchá směrem právě kam pak já jsem našla další pokračování těch souhvězdí, která se uplatňují jakoby planety v těch souhvězdích, která sloužila jako pro ty emigranty, což je dneska velice populární sama emigrace, exodus, vlastně pro ty hvězdné národy. Čili chci říci, že to mi jako pomohlo tenhle ten geoglyf toho, té Lemurie, kde máme ty praruny, že tam jsou konkrétní názvy, které můžeme jako v praslováštině číst, tam jsme o tom bavili, ten jar, že jo, a tak dále. Toto považuje Čudinov za hvězdný mýtus, kdy vlastně se tam popisuje první jakoby teda osídlení Země. A já jsem se bavila o tom, že Země byla osídlena zřejmě poprvé právě z toho systému Labutě, planeta Kepler, ale nejenom z Labutě, ale z Liry. Ale původně to bylo jedno velké souhvězdí, které vlastně bylo právě tou hvězdnou válkou rozbito. Dneska máme 4 z toho části, což vlastně ukazuje, že to opravdu je po hvězdné válce komplex. A z toho souhvězdí Labutě Liry museli ti vlastně obyvatele, hvězdné národy, jednak teda zanechali stopy na Zemi, čili jednak obří civilizace, která se tady vlastně de facto objevuje, z tohoto jakoby teda už jako řekla bych jejich činnosti, úprava Země, aby pro by tady bylo možné vlastně osídlit. A k tomu teda vlastně ty teleportační kanály, kde nám sem prostě putují ty kosmičtí vlastně menších velikostí. Takže vidíme tady, že vlastně už v té první éře máme tady mix obrů a malých teda jakoby lidí, pozemštěnů teda, kteří tady jako hodlají teda už zůstat. A vidíme, že ta biblická představa, že všecko se zrodilo najednou, jo, tak to vlastně také odpovídá, protože opravdu takzvané stvoření, ale to je symbolicky řečeno, je vlastně, jak se osídlení Země v tom nejstarším jako teda nastavení, jak jsem naznačila. No a teďka ale pozor, pokud teda jde k nějakému kataklizmatu, což se ta kataklizmata pořád opakují cyklicky, vždycky máme tady těch 12 000 let, nás také samozřejmě čeká kataklizma, nemám s tou velkou radost, ale tak to je, už se hejbou hvězdné, už se hejbou teda zemské póly velkou rychlostí, že jo. Poslední bylo před 12 000 lety, takže my s tím prostě musíme počítat, že tady ta věc nastane a nebude to dlouho trvat. Takže chci říct, že vlastně tyto národy na té Zemi, tyhle ty cykly, které souvisí s hvězdným jakoby oběhem, teda Země obíhá kolem, nebo Slunce, jaký má na ní vliv, to je otázka magnetického teda pólu Země a vlivu Slunce, jeho speciálního trojdiskového pohybu kolem tedy jaksi svého centra těžiště, tak se s tím musí počítat. Takže ty hvězdní národy nejenom, že byly vystaveny tlaku tedy na Zemi, pokud se tady teleportovali nebo osídlili Zemi, cyklicky za 12 000 let, nebo možná dřív to bylo jinak, než byla osa, to je vlastně součást teda poslední hvězdné války, kdy se hnula ta osa. Tak ale vidíme, že vlastně oni prodělávali současně i galaktické války, což člověk by se řekl, že tam by mohl být rozumný, ale jako ta dualita bohužel se týká celého stvoření, takže musíme počítat i s těmi negativními a pozitivními hvězdnými národy. A tím pádem ta hvězdná válka donutila se ten první jaksi okruh toho těch Lirenů a Labuťanů z toho souhvězdí takzvaného Orla, se nazývalo původně, migrovat. A to vlastně hvězdní poutníci po hvězdách. Že? No tak, jak jsem naznačila, směrem jednorožec a směrem Orion. Orion, jednorožec, velký pes, Sirius, to je všechno jako v jedné blízkosti kolem mléčné dráhy. Takže vidíme, že první exodus hvězdných národů, který vlastně se a už tahuje k Zemi, je vlastně tímto směrem. Po té vlastně mléčné dráze. Ono to je taková dálnice hvězdná. Podle níž nějakého důvodu, asi teda důvodu vlastně technologického putovali.
Zajímavé je, že tady vlastně se objevuje další takový mýtus. Já pak se dostanu k těm bájím řeckým, které jsou nejzásadnější pro mě. Tady se objevuje velice, řekla bych, záhadný mýtus, který pro křesťanskou obec je nějakým způsobem samozřejmě vysvětlitelný, neboť ty ikonografové mají ty svoje dogmatické, schematické prostě posudky. Tady je vlastně mýtus nebo obraz dáma s jednorožcem a druhý takový cyklus série, tapisery, které byly vyrobeny v rámci našeho, teda jako už třeba v 15. 14. století, je jednorožec pronásledován lovci. Když se podíváš na souhvězdí jednorožce a k tomu teda vedle je velký pes, teda pod tím je velký pes, nad tím je malý pes a vpravo je orion jako lovec, tak si dokážu i představit, že vlastně to je narážka na hvězdný mýtus, že vlastně nějakým způsobem ti uprchlíci vlastně se stěhují na toto celé, jakoby ten systém těch komplexních souhvězdí, ale v další éře na Zemi se nám tady vlastně jakoby teleportují teda přednostně tady osadníci, předtím já jsem říkala, že předtím byl Egypt, samozřejmě ten nejstarší, ale následně po Egyptu máme další takovou jakoby sérii osidlování z toho jednorožce a je pozoruhodný, že vlastně jsou ti jako teda symbolicky pronásledování lovci a ty lovci mají psy. Ty obrazy, které jsou vyobrazeny v těch tapisériích, vždycky je jednorožec, bílý jednorožec, který symbolicky čistí rohem řeku. Ta řeka symbolizuje hvězdnou asi mléčnou dráhu a ty psy kolem ho vlastně na ně útočí. A je to takový mýtus, že on je zabit, ale ať zabit, tak vlastně nesen do hradu, který vlastně je mrtvý a taky živý, čili vstříšení. Když se podíváš na mýtus teda kolem Ježíše, že jo, zasvěcování v Egyptě, Ježíš je zasvěcen egyptský, že jo, podle teda Toftova, takže vidíme tady vazbu, jakoby posloupnost časovou, že z Toftova chrámu jde nám Ježíš, teda vlastně de facto jde vyškolen v době helenský. Jen je narážka v tom hvězdným mýtu o tom jednorožci bílým, který vlastně zase z té mléčné dráhy se je vlastně na zem teleportován, že jo, v podstatě. Zakládá novou dynastii, už hovoříme o linii Grál dynastii, jeho partnerka je Máří Magdalena, že myslím tím jako teda pokrevní, jako z té dynastie. A když se podíváme třeba na to souhvězdí jednorožce, to bych se teďka zatím bádala, jak říkám, úplně prvovýzkumy, já to tady říkám právě zásadně, teda nahlas proto, aby lidi se uvědomili, že toto je opravdu prvovýstup, já to nikde nestahuji, protože to fakt přichází jako teďka aktuální informace. Protože ono někde, spousta lidí přichází nějakými informátory z kosmu, nějakými mimozemšťani, kteří mu diktují přes nějaké implantáty, cosi. Tak já to nemám. Já se hlásím k pozemšťanství a pokouším se vystupovat v těch mýtech, co tady zanechaly hvězdné národy, nějakou posloupnost. Takže to je můj přístup. Já nechci, aby mi nějaký bojovník tamhle od někud přes implantát, co si diktoval, jo, nějakou anténu. Ne, to odmítám. Já to chci nalézt v našich pramenech. Jako jo. Že by to bylo asi možná trochu fakta, že jo, no, minulosti. Aby jsme tady nějakou prostě pochopili, jak to na té zemi chodilo, že jo, to je moje role. Já nejsem, říkám tady, informátor, ale jsem jako historik, symbolicky řečeno země. To taky zní zvláštní. No, a tím si říct, že vlastně ty v tom jednorožci je velice specifická, jsou tam, já jsem tam vystupovala dvě zásadní oblasti. Jedna je hlavní svítivá hvězda Alfa Monocerotis, což je vlastně jednorožec. Přímo název té nejsvítivější hvězdy, že z jeho asi okruhu toho jednorožce nějaká planeta, bych typla, odtud pochází Ježíš. Ku podivu, ale když se podíváš, on je vyškolen jako teda v Egyptě. Čili vazba na Egypt je úplně jasná, z toho bych usoudila já osobně, že to je stejná modrá civilizace, která díky tomu, že Egypt, vlastně tam se tlačí další zase negativní národy, se stěhuje na jednorožce a další významnou, jaksi, významnou součástí té toho jednorožce je mlhovina Rosetta. Tam je velmi, já vždycky se podívám na hvězdu oblohu, pak se jako juknu na ty jednotlivé jako významné jako uskupení v tom a dá mi to vždycky blikne. Jo. Takhle já pracuji, že vlastně mám hnedka rezonance a impuls. To je taková jako dobrá práce, mám velkou navigaci, takže si to můžu, mám to docela krátký proces. A tam je mlhovina Rosetta, která je viděná vlastně podle toho, jaký zabíráš dneska tou optikou, těmi dalekohledy. Tak se buď to je jako bílá růže, pětilistá, anebo červená růže. A má žlutý střed.
To je vlastně zase daný tím spektrálním uspořádáním těch hvězd nebo těch mlhoviny. A já jsem hned byla doma a říkám, no jasně, teď to je zásadní linie bílé a červené růže. Jsme u rodu růže, že jo? Nejenom u nás jako základní rozdělovní mužská a ženské linie, ale také samozřejmě v Avalonu a tam, že jo, tam kam ty národy šly. A tím pádem mám hnedka vazbu asi na keltský sektor a slovanský sektor, jo? Čili to je pořád provazovaný. Tak to je vlastně otázka teda jednorožce jako souhvězdí. Na to ještě nekončí, protože to jsou poslední, všechny teleportační stanice jsou vázány převážně na právě na tyto tři systémy. Lira Labuť, jak jsem řekla, to jsem vystupovala u nás v krajině. Pak jsem vystupovala samozřejmě stanice nebo zájmovou oblast, tedy Egypt, Sirius, pás Orionu. A potom už ale u nás, konkrétně v našem území, už je hodně zastoupeno, nebo hodně, řekla bych, poměrně slušně zastoupeno, což je docela dost, když už člověk najde třeba 4-5 takovýchhle teleportačních stanic, právě s vazbou na ten systém jednorožce. To jsem usoudila, že teda opravdu to je taková poslední jako duchovní pomoc, která šla přes teda jako teda ty naše rodové linie, ty grálské linie. Ale tady ještě jedna poslední důležitá věc, to jsou ty poslední hvězdní teda uprchlíci. Ono to asi úplně, už ta narážka, že je jednorožec pro nás slován lovci, nám naznačuje, že i ten jednorožec musí prchat a prchá kamsi do hradu, symbolicky to mýtu. Jenomže když se podíváš na poslední hvězdní výsadky, tak to všechno pořád je vlastně jako na té mlčí dráze. Pak tam je Kasiopeu, že jo? A tam jsou další Andromédu, tam také to máme v těch mýtech řeckých popsáno, tam nenacházím na naše území spojnici zatím. A dostáváme se až k poslednímu teda výsadku, samozřejmě tam nějaká bude, tam je Arcturus, jo? To tam všechno bude. Akorát jsem ještě do tohoto stádia v tom výzkumu těch mýtů nedospěla. Takže si myslím, že tam jako taky bude vazba nějaká. Znamená to, že se dá i chronologicky... No, já teďka říkám chronologicky právě. Čili přesně, začali bylo, tady Labutě? Labuť, pokračování v podstatě jsou teda... Ne, to je Sirius Orion, ano, to jsou vlastně teda, jsou migranti, kteří museli mít. Potom návaz na to je jednorožec. Ano. A z jednorožce prostě vyštván velkým malým psem, že jo, v podstatě prchají dál, pokračují tam ještě mezi tím je teda ještě jedno souhvězdí, tam vlastně, já jsem neměla ještě potom cenu k Argu, jo, to jsem teďka jenom beru tu naši mytologii. Ano. Ale zajímavé je, že vlastně ty poslední, kteří vlastně jako teda osidlují, takový, jak jsem o nich bavila, tak je tady ještě paralelní jeden jako exodus, který já teďka bádám na chronologicky, jak to bylo napojený. Je tady vlastně Hyperborea. A Hyperboreanci vlastně podle řeckých mýtů, ale podle slovanskou árijských ved a severských et, vlastně osídlili Arktidu. A bylo, je vlastně napsáno přesně, z jakých souhvězdí. Vlastně ty Daárejci z malého vozu nebo z malé medvědice, Haárejci, ty jsou z Orionu, pak jsou Svagové nebo taky Svatorusy, ty jsou z velkého vozu. Ten takový nám nejblíž, protože vlastně Artušův vůz je vlastně velký vůz. Že jo? Mm-hmm. A pak jsou teda Raséni, což jsou, ty jsou teda z Elva souhvězdí. Mm-hmm. Takže když se podíváš na tu hvězdnou oblohu, tak vlastně to je poprvé, když se vlastně jakoby ty národy z té mléčné dráhy dostávají na severní hvězdnou oblohu. Jakoby jsou mimo tu hvězdnou dráhu, to znamená teda mléčnou dráhu. Jakoby se museli skrýt, prostě asi to bylo fakt ta poslední galaktická válka, zřejmě asi hledali ukryt někde opravdu mimo mléčnou dráhu. A oni se nám tady odtud potom teleportují, osidlují zemi. Ale oni se vracejí na původní místa. A právě o těch hyperboreáncích už je spousta, nebo je hodně, nebo je dost záznamů v řeckých bájích. Takže já vlastně teďka mám trošku jako chronologický malinko, ono to šlo asi paralelně všecko, jo? Protože řecké báje jsou údajně zapsány prostě Homérem, Elias Odyssea, nejsou datovány, to nikdy nejsou. Podobně jsou samozřejmě prastaré severské edy, taky hovoří o severním národu. A tak slovansko-árijské vedy hovoří také o příchodu mudrců ze severu až do Indie a taktéž indické vedy. To znamená, že tady ty všechny zdroje nám popisují prostě jako Hyperboreu, která měla 4 ostrovy na severním pólu, čili Arktida, a museli prostě přistali zde po hvězdné válce, zase prostě sem vracejí na původní místo svých domovů, když vlastně země byla znovu tady jaksi v klidu, že jo, zmizel kosmický záření a všecko. To
to tam je popisováno, to v těch severských mýtech jsem mluvila, jak vlastně Odin se spouští symbolicky po stromu života, je to takový narážky na tu teleportaci. A je velmi zajímavý, že právě tady se nám začíná mixovat už teda ty řecké báje s těma Edama a Védama, kdy vlastně třeba tady je velký vizionář Ivo Wiesner, to je, řekla bych, náš největší vizionář, teda, že dávno zemřel, napsal knihu Národ v lénu Bohu. Já jsem teda samozřejmě si taky ještě teďka prostě k tomu, to je jako, řekla bych, jediný inspirační zdroj a ty řecký původní báje, že on opravdu má velký vhled a to byl velký vizionář a nejenom vizionář, samozřejmě spousta věcí pravdivých. Tak on tam jako opravdu zmiňuje teda už ta původ Keltů a Asů a dokládá, že vlastně Hyperborejci jsou prostě praotci těchto dvou kmenů. Že jedna část v tom exodu z toho severní ty Arktidy šla na jihozápad, šla do Keltské oblasti a druhá ta skupina smíří vlastně až do té Indie a tím se vlastně vytváří obrovská skupina indoárijských teda národů. Kam patří jak Kelti, tak tedy Slované. A je tady spousta jako narážek, potom já se k tomu dostupu na závěr o těch různých proroctvích, která se právě vztahují teda i k Praze, díky tady tomu jako těch odkazů keltsko, teda slovanských. To je fakt zajímavé, to právě jsem načerpala částečně z toho Wiesnera, to mi připadá důležité zmínit k závěru, těma tam figure vlastně i Přemysl teda druhý, který tam taky má roli už jako prostě už anoncovaný prostě vládce, který převedal lidstvo do Zlatého věku. A tady ještě teda spolu zpátky do těch jazdním národům. Tady je pozoruhodný, že to vlastně tyto, ty Daárici, Haárici, Raseni a Svatoruci vlastně nějakým způsobem tvoří kmeny, které původně teda podle těch Véd, ale ve zmínkách i v těch řeckých bájích osidlovaly 4 ostrovy na severním pólu. My víme podle různých nálezů archeologických, ale i různých, že tam dříve byla prostě normálně mírné pásmo, že, jo? Že to nějakým způsobem dramaticky se zalednilo, zahynuli dramaticky mamuti, spousta ještě byla vlastně majiné strávy, potravu, že jo? Takže evidentně kataklizma. A to kataklizma je popisováno, jakože se nějakým způsobem z kosmu, díky tomu, že šlo takovému kataklizmu kosmickému, dopadl na tu oblast obrovský kus ledu a vlastně celou tu věc jako teda zalednil, což je taková popis těch bájích. Ale hlavní je, že oni jako včas teda jako odešli, a ne asi všichni, ale ta část, a vlastně zanechali zprávy v těch řeckých bájích. A to mě zaujalo, a, ne, a v těch Edách a Védách. O tom byla řeč minule, že třeba konkrétně třeba takovým védským popisem galaktické války je vlastně Mahábharata, kde je úplně detailní popis těch různých ódických zbraní, jakým způsobem spolu bojují ty hvězdné národy. Je to opravdu popsaný dalším takým jako narážkou na ty různé korábě, třeba Ezechielovo proroctví, jako ve starozákonní části. Tam se popisuje takým tím primitivním jazykem těch pozemšťanů nějaká raketa kosmická s těma šlahounama, tím panelovým pultem ovládacím. Je to komický, ale z toho se dneska už dá vyčíst, jako, že tam jako jsou takový toporné snahy jako popsat tyhle ty věci. No a zajímavé je, že právě já jsem se bavila tady, myslím, že před minule nebo minule, o Atlantidě, která je popsána Platonem. A vlastně v těch řeckých mýtech se popisuje, že vlastně Atlantané a Hyperborejci, že Hyperborea byla vlastně vyspělá, kultivovaná, nenásilná země, de facto za polárním kruhem, že jo? Jejíž obyvatelstvo bylo velice vyspělé, nebylo bojující, když to prostě ten západní sektor, nebo spíš středozápadní atlantský, byl velice agresivní a bojově laděný, čili vlastně, že byli oni prostě soupeři. Zajímavé je, že se Atlantida údajně v těch mýtech netroufla na tu velmi vyspělou Hyperboreu zautočit. Ale my pak máme asi u Platona zmínku, že vlastně zautočila teda na zbytek Evropy a že nás tady zachránili Heléni. Heléni, což vlastně se podívá člověk na staré mapy, protože tyhle ty mapy ještě ze 4. století před naším letopočtem jsou dochované. Oni teda všechny zhořely zřejmě samozřejmě uměle zapálené knihovně alexandrijské. Některé se dochovaly do dneška v arabských přepisech. A když se člověk podívá na tu mapu, kde vlastně ta Hyperbora je zachycena, tak vidíš takový 4 ostrovy kolem teda toho severního pólu. Jeden z nich se dokonce známe jeho jméno Thule, to se dochovala se díky Blavatský. A kolem dokola jsou vlastně pevniny. Bylo to úplně uspořádání kontinentu. Takže vlastně vidíme, že ta Atlantida jako byla součástí Afriky,
Dneska se ukazuje, že vlastně Atlantida vůbec neleží v Atlantském oceánu, ale že je to prostě po pobřeží Mauretánie, čili na západním pobřeží severní Afriky, že tam je ten kráter toho, teďka s tím vyrukoval jeden takový badatel, jak se jmenuje. Ale prostě je to momentálně aktuální poslední zpráva o Atlantidě, že vlastně vůbec neležela v Atlantiku, jak se prostě popisuje, protože ty překlady toho Platona jsou špatně překládány. Ale když to na dně Atlantiku, když samozřejmě Lemurie. Jo? Takže vidíme tady ty různé zkratky. Ale co chci říct, ty Heléni vlastně nějakým způsobem popisují v tom, ve svých mýtech, v těch řeckých bájích, že severně od Trákie, což je vlastně dneska ta Trákie, můžeme mít chápat jako ten věnec těch hor, alpský hřeben, že jo? Že směrem za Trákii severně je zase národ, který má tyto vlastnosti, který vlastně je velice vyspělý, žije v rajských poměrech, je dlouhověký, nebojující, duchovně vyspělý. No a takže ono to jako, a pak je další štenáčka v řeckých mýtech, že vlastně máme tady tři narážky, nejenom v těch bájích řeckých, ale také od historiků. Tady je, v těch bájích se popisuje, že třeba je známý teda mýtus o Orfeovi, který se zamiloval do takzvané vodní víly, kdesi na severu, že jo. A ona v rámci teda nějakého utrpení, kde já nevím přesně, jak to bylo, ale ona zahynula. A on šel do podsvětí, aby vyprosil tedy, jako, aby se jeho duše, aby se vrátila. A tam je narážka na to, že třeba asi ona pocházela z toho severu, z toho jako z těch severních oblastí Hyperboreánců. Další narážka je třeba, že to je v Perseovi, že vlastně Medúza je vlastně původem z Hyperborei. Medúza symbolicky řečeno, to mají v těch mýtech trošku patriarchálně upravené, má to být nestvora s těmi hadími různými vlasy, ale on tam jde o to, že oni zase Řekové, ty mladší, ten vrch už ty mýty jako upravují. A oni byli původně matriarchální, tak oni jako převádějí v té patriarchální. Takže ta Medúza byla samozřejmě nějaké asi, to bylo nějaké epicentrum svatyně bohyně matky země, že jo? Třeba vodního charakteru. No ale protože Řekové už potom, ne už ty Heleni, ale mladší, to je jako u nás, všechno se prostě přeznačkovává, jo? Tak se to vlastně mění. Tézeus, který jde do labirintu kréckého, kde byli obři, jak se popisuje zase v jiných bájích, musí zabít toho Minotaura, ale zase se ukazuje, že to původně byla centrální svatyně bohyně Matky Země na Krétě před Kataklizmatem. Takže on to má všechno takovýhle ještě jakoby další vazby. Ale to nechci probírat. V každém případě Heléni byli ti, kteří nám zapsali v těch bájích jako poslední přesuny těch různých hvězdných národů. Tak hlavní báje, které vlastně narážejí na tyto přesuny jsou teda, úplně výskla nadšením. Jsou nejen Odysseovy cesty, to je úplně jako jasný, ale je tam jako celá taková ta báje o tom, o cestě Argonautů pro Zlaté rouno. Což je vlastně bájná cesta Argonautů, čili kosmonautů, že jo? Buďme konkrétnější, jako do Kolchidy. A Kolchida se nachází na východě Černého moře. Tam někde vlastně poblíž, jako tam byla tam stará Arménie, jo, vlastně ještě bylo jiný uspořádání toho kontinentu, že to pak se to hnulo po té poslední teda hvězdné válce, kdy vlastně Atlantida se potopila, tak to se celé pozměnilo ty kontinenty, ale v té době to ještě bylo takhle. A tam je pozoruhodný, že ta cesta vede vlastně, tam je to i tak jako v těch řeckých bájích, to je popsáno, že to vlastně vede nějaký Jason, který má jako nějakou vazbu vlastně na otce Dia, že jo, cíli tačka je prostě Bůh, že jo, mamka je pozemská. A teďka tam on se bere ty největší hrdiny, ty heroje Řecka, jako je samozřejmě Herkules, a jako je Tézeus, a dokonce tam ten Castor a Pollux figurují Argonauti, čili evidentně vazbu na hvězdní systémy, čili vidíme Castor a Pollux, který je v Lemurii na figurách hvězdných bájích, teda řeckých, takže tam musí být nějaká velice blízká časová posloupnost. A oni vyrážejí do té Kolchidy. A je pozoruhodně popisují teda ty různé dobrodružství, kde samozřejmě na Krétě bojí s obry, že jo. V Troji bojují s obry, takže tam ty obři jsou zmíněni, že oni opravdu s nimi bojují. No tak ono se dá předpokládat, pokud oni byli kosmonauti, přifrčeli na Zemi v podstatě, že jo? Na Zemi zůstávají teda enklávy teda přeživších obřích civilizací, které nemusely být úplně nadšený z nějakého teda kolonizačního programu, že jo? Takže mohli klidně jako spolu bojovat. Ale co je pozoruhodné, a tam já mířím, to mi úplně nejvíc připadá aktuální, oni museli jet kolem Krymu, že jo?
A asi známe, že ten nález těch pyramid na Krymu. A tam je teda právě třeba hodně důležité, teďka to o tom trošku povídat. Ruský výzkum, tam je velký projekt Altair, který ty pyramidy zkoumá. Já jsem si ten projekt, teda, jako ty výzkumy teda z toho nebo ty výstupy načetla. Tam už mají teda 48 pyramid, které jsou vlastně v nějakém geometrickém uspořádání umístěny. Jsou teda až k pobřeží dokonce, a jsou těsně podzemní, že? Protože to nějakým kataklizmatem bylo zaneseno, to je jasný. To je prostě podzemní, protože to prostě bylo obrovskou nějakou vlnou tsunami zaneseno. Mají výšku 50 metrů. Takže to není tak vysoká výška, aby to nemohlo být nějakým obrovským prostě změnou bahnem zaneseno. A zajímavé je, že oni tam popisují, že oni jsou orientovaní vůči hvězdám. A to mě nejvíc zaujalo. Ta centrální, jsou tam tři základní souhvězdí. Ty centrální pyramidy, oni samozřejmě energeticky měřili, oni tam mají jasnovice, oni pracují takhle kombinovaně, nejsou tak zamrzli jako tady u nás. Jo? Takže tam mají jako komunikaci teda s jasnovici i s vědci a vlastně samozřejmě moderní přístroje. Takže ten výzkum potom trošku jako vypadá jinak ty výstupy. Ale hlavně, co bylo zajímavé, centrální pyramida, která byla něco vyšší, byla vlastně, v ní byla umístěna mumie. Mumie, která ovšem měla prostě, jako tvořila centrální mozek. Já si pamatuju přesně, jsem byla právě, jak jsem to tady vyprávila v Egyptě, v tom komplexu Toftově, v tom podzemním, tak tam taky přesně, v tom podzemním komplexu v egyptském, byla jediná jakoby teda mumie v černém sarkofágu, která byla symbolicky živá, ale ne, že by byla živá jako tělo, samozřejmě, ale je připutané vědomí. Duše ba. Duše ka a ba jsou v kontaktu. A to je pozorovný, že takhle tam vždycky ty komplexy mají normálně jakoby centrální, jakoby takovou, jakoby centrální mozek, který jde přes někoho, kdo tam jako teda symbolicky leží, říká se tomu strážce, ale to je pouze napojené informační pole. A oni zjistili, ty Rusové, že vlastně tam je energoinformační struktura na bázi neutrina. Ono je potřeba možná znát význam elementárních částic, jo? Protože když neutrina, elektron a foton jsou základní prostě jaksi dneska elementární částice, které jsou tvůrcem hologramu. Na tom je postaven hologram, na ty migrující částice. Jo? Takže oni tam zafiktili tohleto energoinformační strukturu, která samozřejmě je tvůrcem hologramu. Kdyby znali způsob, jak ten hologram nakopnout, tak by vlastně vytvořili, dejme tomu nějakou, nechci fantazírat, cosi. To oni jako pochopili, ale díky tomu, že to je neutrino. Neutrino je nejvíc pronikavá. Kdyby to byl foton, tak to bude někde blízko, protože ten foton se může jako ztrácet, že? Vlastně energie jakoby v kosmu. Ale neutrino je nejvíc pronikavá elementární vlastně část jako hvězdného původu. To znamená, že oni tam zafixovali to prostě opravdu ve vzdálených systémech hvězdných. Mm-hmm. No a teďka se podíváš, tak já jsem zmínila, že kolem toho frčel ten Jason s těma argonautama, že kolem té kolchidy, do té kolchidy. A jeho cílem bylo získat zlaté rouno. Samozřejmě pozemšťané z toho udělali jako nějakou báchorku, že jak zlaté rouno, a teďka mají ty řády, to mají na sobě, že jo. No jo, jenomže vedle poblíž, tam je zase souhvězdí pastýř, což je další narážka, a nejenom to je v té báji, ale neřekla jsem ty hvězdy, pardon, to jsem se zapovídala tím výzkumem. Hlavní ty pyramidy jsou napojený na pastýře. Ne, ty jsou, to jsem teďka chci dopovědět, to jsem ne. Ten pastýř tam figuruje v další následné báji, která se nazývá Herkulovy práce, jo. To je propojený. Mm-hmm. To je trošku malinko komplikovanější, ale já to trošku ještě víc ujasním. Ty hlavní pyramidy jsou napojené na tři souhvězdí, nebo na tři hvězdy. První je Canopus, což je nejsvítivější hvězda lodního kýlu Argo. Jenomže se Argo, je loď Argo, je vlastně tuto loď nechala zkonstruovat tedy Jason, aby mohli plout ty argonauti do té Kolchidy. Jenomže loď Argo, předtím, než byla hvězdná válka, nebo ta předposlední zřejmě, tak to bylo jedno ucelené souhvězdí. Ve starých pramenech je zapsáno jako loď Argo. To znamená, že to bylo jedno, podobně jako byla původně Lyra Labuť spojená, tak tady taky. To se pak rozpadlo na čtyři souhvězdí. Vždycky to se to rozpadá, takže potom mladší Řekové už zapisují jednotlivé části toho lodi Arga, jako kýl a záď a plachty a dokonce kompas. A popisuje se, že velká část souhvězdí byla požrána Hydrou. Hydra
je sousední souhvězdí, dneska je největší na obloze. Jenomže Hydra nám potom figuruje jako velice významná a prostě jakoby nebezpečná potvora v následující práci Herkula, neboť Herkules se prostě vrátil z toho k té Kolchidy, tak dostává 12 Herkulových prací, kde první je zabít nemejského lva, narážka na zřejmě asi boj s obyvateli Zelva, a druhý je zabít 10hlavou Hydru. A jemu, přitom aby ji mohl zabít, a už dorůstaly hlavy, symbolicky řečeno, pomáhá pastýř. Mm-hmm. A my vidíme, že prostě Hydra, pastýř a Herkules, souhvězdí, jsou se v blízkosti. Jo, čili ty hvězdní mýty, oni vlastně opravdu tam mají ty narážky. Ono to nedává vůbec smysl, že to čteš, jako když jsem tady ty věci vůbec nepředpokládala. Samozřejmě někdy na Gimplu nemáš vůbec jako jasně. To dodávno nějaké jako věci neexistovaly. Vidíš ještě ty souvislosti. No, ale tak hlavně to vůbec nebylo reálný, tehdy jasně. Jsme nepředpokládali nějaké hvězdní osídlení. Že? A nejde to připadá, když tam je úplně všechno zapsané. Když to povím, tak ty pyramidy na Krymu je velice zajímavý, ta druhá, ta první teda to kanopus, to je Argo, loď Argo, která se potom rozpadla hvězdnými válkami, nějakýma bojima hvězdnými samozřejmě na ty jednotlivé části. Tam je popsáno, že Zeus, když výprava skončila, tak trouchnivějící části lodi Argo vyzdvihla na nebesa. Takže vidíme, že vždycky v těch bájích je to tak, že když to dokončí svoji funkci, nebo když ten člověk zemře, tak ho Zeus vyšoupne na nebesa. Takže tím dává najevo, že tam jako ten hvězdný domov, že jo? No a teďka je zajímavé, že to další, na co je orientovaný právě, je kapela. Kapela je další hvězda, kam je orientovaný krymský pyramid. A to je právě ta souhvězdní pastýř. Mm-hmm. Takže zase máme narážku. A třetí je Vega z Lyry. Takže vidíme tady už jako zase úplně konkrétní souhvězdí, která se pak objevují v těch řeckých mýtech. Jo. Odkud ty hvězdní návštěvníci prostě jako chodili. No a když to skončíme, tak samozřejmě dopadne to tak, že oni to rouno zlaté, mimochodem poblíž je souhvězdí Beran, že jo, takže zlaté rouno, tak zřejmě tam figuruje ještě asi Beran souhvězdí na té ekliptice, no prostě všechno to jako nějak asi hraje jako roli, těžko říct jak. A oni se tam vlastně kolem těch pyramid vlastně oni jako to profrčej, čili vidíme tady asi, kdo byl stavitelem těch pyramid na tom Krymu. No a teďka se vrací zpátky, výprava je úspěšná, parta se rozejde těch argonautů do svých domovů, ale Herkules pokračuje dál. Hlavní hrdina řeckého panteonu dostává 12 prací, nebo 12 povinných prací, aby se osvobodil. Aby byl vyvázán z úvazku nějakého ke svému příbuznému. Čili jako by ten kosmonaut měl nějaký pracovní úvazek, ale protože už se nechtěl prostě v této armádě hvězdný, nebo jak to nazvat, být aktivní, tak zřejmě se jako veterán toužil po nějaké svobodě. Ale aby byl jako osvobozen, tak ještě musel dělat 12 prací. A to jsou ty známé práce, jak jsem řekla, zabít nemejského lva, že jo? Zabít tu hydru, kde teda pomáhá ten pastýř symbolický, pak to takový ty boj s obry na Krétě, pak tam máme takový to vyčistí augujášu v chlív, kde vlastně máme 3000 stáj, jak se píše, no ale pastýř a chlévy, docela blízká narážka, že jo? Takže taky vidíme narážku, že tam je nějaká asi vojsko, které drží 3000 prostě chlévu, které on musí prostě vyčistit. No a takhle to jde dál. A když si vzpomínu, tak ještě to pak, samozřejmě máme tam ta jablka Hesperidek, že jo? Která musí přinést 3 zlatá jablka. A teprve poté jako ještě musí přivést podsvětí psa Kerbera podsvětního, že jo? Teprve poté, co těch 12 prací vykoná, tam je spousta narážek, nebo teď to je úplně rozebírat, taky úplně to nemám v hlavě. Najednou, jako je osvobozen. A když to celé dokončí, tak za své zásluhy je bohyní Pallas Athénou odveden na Olymp a stane se nesmrtelným. Čili my to bereme jako báje, ale ono to jako je úplně přece jasný. Pokud někde je Olymp, a tam je parta bohů, který mají antropomorfní prostě jakoby vlastně vlastnosti, žení se a jsou žárliví a nejsou to žádní jako svatouškové, protože jsou to jenom mají lidské vlastnosti, no tak kdo to asi může být? To asi nebudou bohové takový, ty, jak my známe. To asi bude opravdu nějaká kosmická zápletka. My si myslíme, že bohové jsou jako teda bohové, ale ve všech těch systémech přiletají na zemi bohové, nějak tady s lidmi prostě kooperují, případně i trestají, že z potopa, protože se jim to tady nezdá, a pak se odlitají. Takže vlastně z těch kosmonautů my děláme bohy.
No a protože někteří zůstávají jako na kosmickém korálu v blízkosti země, že, tak logicky se tam vracejí. Ono jako mezi náma pořád prostě teleportovat se dá na souhvězdí a zpátky asi bylo namáhavý jako i vůči buňkám lidským, nebo na pobytu na zemi, tak to asi bylo takhle řešeno. Teďka fakt fantazíruju, ale mi to připadá normální. Dneska už třeba tady ty teorie, hypotézy. No a vidíme, že vlastně všechny ty schematické řecké báje mají stejný schéma. Hrdina, nebo se dostává na zemi, má partnerku, která je pozemského původu, čili pozemšťanka, dochází k nějakému rozmnožení, nějakému založení dynastie, pak tu partnerku většinou vymění, protože tam je nějaká potřeba si to tady zalidit nějak rychleji nebo co. Pak tam dojde k nějakému mordu většinou, nějaké výměně pozemské. On má nějaké zásluhy a na konci života je na nebe se vyzdvižen jako souhvězdí, anebo do Olympu jako nesmrtelný. Všechno to má jiný schéma. No, takže z toho já usuzuju, že vlastně to jako opravdu ty řecké báje jsou poměrně jako ilustrativní. To je v tom jakoby schématu. V době teda, když to řekneme, já jsem někam mluvila o těch vlastně hyperborejcích, nebo těch Heléni, jakoby nějakým způsobem jsou chápání jako hyperborejci, jako jedna rážka, tak tež samozřejmě mezi hyperborejci jsou řádní Kelti, Slované a všechny ty indoevropské národy. Když to vezme, teďka se posunu teda jako konkrétně na zemi, už báje opustím, ty řecké mýty. O těch Edách jsem mluvila, tam jsou narážky na vlastně domov předku, na severu, v ledu, že jo? Na jihu ta ohňová kvalita roztává led, domov se prostě jako uvolňuje. Představa o tom, že ty bohyně Norny, které vlastně tkají na zemi, jsou u Mléčného jezera, kde jsou dvě labotě, takže se narážka na tu mléčnou dráhu. Odin, který se spouští po stromu života, Yggdrasilu, což znamená v překladu já jedu vozem, no takže já stavu za teleportace, že jo. On tam najde, teda vytvoří jakoby runový systém, ozvučí ty runy, ten systém labuťansko-leransky, předá to lidstvu. No a jsme doma, jsme zase v mýtech severských, co říkají Védy. Tam se mají karunu, tam je těch run mnohem ještě více. Zase předány předky, mudrci ze severu přišetří. Že? S tím, že jsou tady dva kmeny, Áriové a tady. Jako teda indo-árijské Védy nebo slovansko-árijské Védy, hovoří o dvou kmenech. K tomu západnímu patří Kelti, že? K východnímu teda patří Nísové nebo Slované takzvaně. Kteří mají zase četná proroctví. Jejich hlavní trend je, že oni se musí před tím kataklizmatem jako teda jako víc ze země. A my je sledujeme, jak migrují na jeho západ, na jeho východ. To se pak už se objevuje v archeologických výzkumech. To už jsou prostě poslední čtvrtohory, že jo? A najednou vidíš, že celá severní polokoule je obývaná bílou rasou, že jo? Která má stejný typ keramiky, ta se nazvala pražského typu, protože na Ukrajině je stejná keramika, v Černomoří je stejná keramika, na západní Evropě je keramika pražského typu, protože vlastně to je zase, samozřejmě Kelti mají trošku jiný teda typus keramiky, ale vidíme, že jsou to pouze dva zásadní kmeny z toho hyperborejského sektoru, kteří prchají z toho severu před kataklizmatem, kteří se takhle rozprchnou, že jo? Ale mají jasnou dohodu, že až se ty poměry změní, tak se zase vrátí do svých původních domů, až to tam odlední se. Že jo? No se to furt neodledňuje, protože doba čtvrtohorní je provázována vlastně už dalšími kataklizmaty z Nibiru, že jo, která přiletá, takže mini kataklizmata, takže se to furt neodledňuje, tak oni pořád jako čekají, se vrátí. A mají spousta teda mýtů, nebo spíš proroctví, která se týkají ku podivu právě našeho středu, naší oblasti střední Evropy, čili jakoby tady jak Kelti, tak vlastně Indové nebo Indoáriové na východě, tak Slované mají všechny stejné jakoby proroctví, které i Heléni, všichni mají stejné proroctví, že jednoho dne, prostě až skončí doba zlá a železná, se ve střední Evropě objeví prostě mladý král, který se vlastně ujme vlády, až nastane zlatý věk. Tak to jsou všechno těch pět proroctví, které o tom hovoří. A když to takhle jako by jsem to vzala takhle jako tím hvězdným teda obloukem, tak si vlastně vezmi, že ta poslední parta z té hyperboreje, teda vlastně už sem dostává se z těch jiných souhvězdí, čili jako by už nemají, už se neteleportují z těch nám známých. Už se nám sem dostávají teda z toho velkého malého vozu, že jo, z Lva a Orionu, a my vidíme ten poslední hvězdný výsadek, který vlastně nám dává osídlení Země jako poslední bílé rasy, jsou další poslední jako vlastně předci.
Jo, ale kteří mají hvězdný původ geneticky zakódovaný mezi těmi staršími, nebo to vždycky přilétnou, odlétnou, vrátí se. Takže lidstvo, jak se teda vlastně ukazuje, má opravdu mnoho teda genetiky smíchaný jako opravdu. Dokonce to je taková jedna jakoby poznámka, která mě zaujala, že když Egypťané nebo ti výsadkáři plánovali tedy jako zemi osídlit, takže hledali jako způsob, jak to osídlit. Je tam poznámka, že hledali gen lidství. Takže vidíme, že i ten Darwin svým způsobem na něčem jako není úplně mimo, že oni jistě, nebo samozřejmě i Anunnaki, že jo, zase v tom nepříjemném mezopotámském sektoru, to nebylo pozitivní vůbec, jako jo, tak zase taky chtějí asi osídlit zemi nějakými hybridy. Takže oni jako experimentují, hledají nějaký základ, že ta opice, proč by to je taktičný neandertál, to je experimentální jakoby práce genetiku, že jo. Takže vidíme, že tady je spousta narážek, kdy vlastně ty věci má dávají až teprve teďka smysl. Do té doby, když jsme si uvědomili, že tady byla nějaká koprodukce hvězdní a pozemský, tak to nedávalo moc smysl, že jo. Proč by se vyvíjel člověk z opice, že jo, za jakým účelem a proč by jako byl tak odlišný, to nedává to smysl. Ta věda díky tomu, že nepřipouští ten kosmický sektor, tak je totálně odřízená od reality a nemá šanci ty věci vůbec jako pochopit ani vysvětlit. To je prostě marný, jo. Přitom existuje tolik důkazů, jestli jsi určitě studovala Denikina, no to má všechno na focení, zdokumentované. To jistě těch je, v architektuře jsem dělala výzkumy na znamenku, všechno ta architektura, která je ty teleportační stanice. Dneska už to všechno člověk může jako i dokumentovat v terénu, že jo, archeologicky. Teď já jsem, my s Januškem bojujeme, aby nám prostě, aby nám odebrali z obra kostí na Znojemsku, že protože tam jako leží skamenělej obr a já a my se snažíme donutit archeologický ústav brněnský nebo památkovou péči, aby udělali odběry, protože my nesmíme kopat, že? Takže takovýhle věci tady jsou, ale prostě ta zastydlá vědecká obec se zuby nechty brání, jo? Tak to bych řekla, že asi je možná tak jako taková jakoby a malinkatá stížnost, tak je to pořád ještě jakoby neprůchodný, tohleto. No, tím to jako zhrnu, že vlastně vidíme, že ten vývoj na té Zemi je poměrně zmapovaný. Já jsem se mi teda fakt povedl zmapovat. Já neříkám, že tady budou ještě jiné hvězdné systémy, které se třeba můžou týkat Afriky, Amerik, jiných kontinentů, které ještě byly funkční. Ale já jsem řekla, že sleduji výhradně pouze s červenou nit, nebo modrý koridor, který se týká vývoje evropského jakoby kontinentu. Mm-hmm. Což potom tam samozřejmě některé věci třeba jistě figury, třeba Arctus, že jo? Arcturus je určitě funkční taky v rámci těch přesunutých hvězdných národů. Arcturus taky velice významná jakoby součást toho těch migrací hvězdných. Ale já zatím nenacházím v těch mýtech úplně žádnou konkrétní narážku, čili já vycházím z toho, co lidi zapsali, nebo co tady nechali za otisky. Nevylučuji, že těch národů mohlo být víc, ale pro mě to, co jako je možné dohled, tak já s tím takhle pracuju. Mluvila si na závěr o zlatém věku. Podle nich, kdy má nastat? No, to je zajímavá. Zlatý věk, jak jsem řekla, je vlastně uveden pěti proroctvími. Já už teda teďka vím o pěti, já jsem je tak postupně jako teda zhromažďovala. Jsem tady bavila se o tom, o té představě toho doby Přemysla a takhle druhého. O syrské legendě z 6. století, kdy vlastně měl nastoupit poslední císař, který měl vlastně lidstvo prostě převést té jakoby teda materialistické fáze toho vývoje v tu duchovní, v tu třetí éru Ducha svatého. Víme, že byl zavražděn samozřejmě na Moravském poli, že to jen tak archonti nenechali jakoby do této fáze dospět, takže ale co je pozoruhodný, Přemysl takhle druhý tam vlastně v rámci výprav do Pruska, čili do Pobaltí, založil město Královec, že dneska město Kaliningrad. Kaliningrad je dnešní město, které vlastně je v jednom proroctví, které jde z indického chrámu v jižní Indie, který říká to proroctví, že až do toho chrámu přijdou tři ženy z východu, konkrétně tedy z Ukrajiny, z Ruska a ještě myslím, že teďka jim přesně z Polska, ale z těch tří východních zemí toho jako sektoru, že dojde k otevření toho chrámu a nastartují tím příchodem do toho chrámu jako kapsli časovou, která otevře zlatý věk. Takže to proroctví nám říká, že roku 24 opravdu dorazili tedy do toho chrámu indického, teda tři turistky, teda, to je zapsáno, je tomu celá taková jako legenda. A ta hlavní, která to měla spustit, a to se čekalo, byla z toho Kaliningradu, čili z toho Královce. Jakoby ten Přemysl, že nemohl sám tu věc jakoby nastartovat, jako poslední, že se měl spojit jakoby hvězdným způsobem s Kristem,
samozřejmě s tím jednorožcem a odstartovat tady tu éru vysvobození z těch archonických temných energií, tak to nahradilo se to v tom proroctví tím jeho založeným městem Králové, čili to on založil. Tak tady vidíme tu posloupnost. Ta zlatá linie ku podivu jde prostě samozřejmě přes Ukrajinu, přes Gruzii, teda spíš Arménii, do toho Indice, taková zlatá linie. Je tam řečeno, že kolem té zlaté linie ty národy mají šanci se buď to teda jakoby dostat na východní stranu, čili jako se přimknout té linii ze západu na východ. Na tom východě to mají jasný, tam to je, jako, to je prostě to je území, které prostě je jako teda na té správné straně. My jsme se bohužel tím způsobem dostali teda tímhletím proroctvím jakoby pod tu, na ten západ, což taky vlastně nám ukazuje vývoj poslední, že opravdu tady bojuje o tu orientaci naší zemi. Tak to je takové zajímavé, já se chci říkám, že prostě východ je říše živých a západ říše mrtvých, že vlastně východ dělá obsah a východ dělá, západ dělá formu. Dohromady tvoří celek, že jo, samozřejmě to je zákonitý celek, ale jsme na straně mrtvých. Čili budeme mít hodně práce, abychom se teda jako opravdu vlastní aktivitou setelnou dostali té zlaté línii. To je takové trošku, já jsem trošku v nevýhodě, ale další prostě mají pro nás velmi jaksi pozitivní význam, protože takové nejstarší keltské jasně proroctví, které mě velmi zaujalo, a to jsem právě načerpala z toho Ivo Wiesnera, je tady taková fakt, ale to jsem neviděla, ale mi to fascinuje. Co jsme na století především letopočtem, Kelti vlastně, kteří jsou našimi taky. Vlastně se ukazuje, že Čechové mají genom 25% prostě keltský a 40% mají teda slovanský, čili vidíme, že to je 65% je vlastně keltsko-slovanský a zbytek jsou různý migrující národy, že jo? Takový ty Germáni a tak, což vlastně netýká tohoto sektoru, ty vlastně mají jinou funkci. Takže evidentně keltsko-slovanský jaksi základ, jak píše, vlastně i genetické výzkumy ukazují, je to důležitá prostě jakoby informace, protože vlastně v těch procesech píše, že až se znovu potají ty kmeny z toho západu a východu, čili Slované a Kelti, v středu, to znamená v Praze, symbolicky řečeno, nebo v tom středu, tak dojde k tomu impulzu, že se zrodí král a ten prostě dá do oběhu toho vládce, který odstartuje tady jaksi tu zlatou éru. Tak to. A v tom keltském procesu se říká, že v podstatě zase krásně popsáno zalidňování země po katastrofách, že velká matka, která prostě se rozhodla se odpočine na své přestačnosti zalidňování země mezi Gabretou, čili mezi Šumavou a mezi Sudetami, čili se v Dušní hory Jizerky Krkonoše, se zastavila nad Folhav, jak se řekne Botava přesně, keltsky Folhaut, myslím. Teďka jsem trošku malinko potapomněla. Se zastavila nad řekou Folhaut na vyvýšeně u posvátného pramene a tady usnula, což je Vyšehrad dnešní v podstatě, a tady usnula a ve snu zrodila duhového prince. To znamená mladíka, který se jí zjevil nebo vlastně objevil v duhové kolébce. Pramatka hnedka věděla, že, v podstatě, že to je a budoucí tedy jaksi vládce, teda, který převede lidstvo do zlaté éry. A tomu dala vlastně do vínku teda potřebné atributy. Čili, takže se zrodí na Vyšehradě prostě z vrhu velké matky. Čili vidíme, že Vyšehrad je velmi zásadní jaksi teritorium, to víme, to cítíme od počátku. Další, co se týká Vyšehrada, tak je vlastně samozřejmě tak je proroctví Libuše, která je chápána jako drusada, jako keltská, teda samozřejmě Vědma, která z Vyšehradu vlastně neříká, že vidí město veliké, jehož se bude sláva dotýkat, tak se píše často třeba, ale ve stejném duchu mluví o tom, že vidí svaté město, no místo, jež bude spolu se sluncem zářiti, že jeho záře bude jako sluneční, čili solární aspekt, takže vidíme taky zlatý věk, to ona vlastně jakoby naznačuje. Samozřejmě ta Libuše patří do toho druidského semináře, na tom Vyšehradě byl druidský a potom samozřejmě raně křesťanský seminář, kde se vlastně elita duchovní teda vlastně tvořila, že ještě v raně křesťanské třeba Prokop tady fungoval jako velice významný teda, jakoby teda duchovní činitel. No a ještě poslední. A s tím souvisí i vlastně Sibylina proroctví zase z toho helenského systému, kdy Sibyla, ta jedna z těch Sibyl 12 nebo 10, myslím je, říká, že na konci železného věku se zrodí severně teda od Trákie ve střední Evropě mladý král, který se převede teda jaksi a ještě říkají, že to je král severního lidu, tam je ta narážka severního lidu, těch hyperboreanců, našich předků, který převede vlastně zase
lidstvo do zlatého věku. No a ono to má ještě, říkám, těch narážek je tolik, takže kolem toho Přemysle, že jo, pak teda Libán nebo Libuše, pak teda ta Pramatka na Vyšehradě, pak ještě tady máme, teďka jsem to už, asi je toho pět, teďka mi to vypadlo, jsem o tom mluvila, no, teďka se nespomenu. V každém případě tam je pět takových, jo, ta zlatá línie, Kaliningrad, tady ten indický chrám, čili těch narážek je příliš. A ještě tam víc v tom chrámu, to nezmínila, v tom indickém chrámu, je taková tam jakoby pro nás poselství, že to, kde bude centrum, jakoby teda toho budoucí obrody duchovní, tak bude Pragalba. Jakoby jako bílá, světelná, takže Praha. Což asi známe i z jiných proroctví v podstatě. Takže ono nějakým způsobem pořád tady to všechno směřuje do toho našeho středu, na ten Vyšehrad. Tak já pořád si říkám, že když tolik jakoby duchovních proudů naznačuje, tak to by v tom byl sakra čert. No, ano. Aby se to jako nakonec někdy nějak nepovedlo. Ale otázka časomíry, no, zatím to, když to tak pozoreme, tak to tak zatím se jako nejeví, ale ono samozřejmě všechny, jako je to skryté, že jo? Mm-hmm. To, že venkovní je prostě tady, jsme v marastu nějakým, neznamená, že vlastně se to nerodí někde jako ve skrytu, jako vždycky, to se jenom vyloupne. Takže jde o to mít tu víru a trpělivost a hlavně se zbavit těch negativních proudů. A co mě tak jako zaujalo, já ne, že bych byla nadšená z té situace, ale pokud je řečeno, že až se potkají lidi z západu a z východu, a já nejsem nadšená teda z té velké migrace, z té Ukrajiny to asi nebude úplně to, co jako by mělo být přirozené. Jako je to samozřejmě uměle vytvořené, ale i když to je takový divný celý, jako je to vlastně jako by opravdu není to pozitivní, tak přesto jako to naplňuje to, že se vlastně potkají. Já neříkám, že to je to, co jako má být, ale je tam ta idea vlastně obsažena. Že jo? Až si vezmeme, že vlastně celá ta jakoby bílá rasa, myslím toho hyperborejského původu nějakým způsobem jako je, vlastně má stejný kořen. Tak možná i v tomto jakoby negativním teďka jakoby vlivu, co zjišťujeme, co nás netěší, tak možná už se pod Prahově rodí nějaká nová jako verze. Tak já to prostě nějak věřím, protože jinak bych to nemohla dál tady už snášet. Tu situaci. Myslím, že jsme na tom všichni stejně, že to poslední, co nás bývá, je víra, že bude líp a že se tady právě něco nového rodí. I v tom zlém si myslím, ano, v tom negativním, ve všem negativním, hodně negativním, se začíná už jakoby skrytě latentně tvořit to jaderko. Tak na to já věřím, že jak si říká, čím hůř, tím líp, to je divný, ale jako by to byl ten bod přechodu. Jo? Takže situace je úplně zoufalá momentálně. A přesto je člověk potřeba, je to vlastně paradox vnitřní, jo? Je potřeba mít jako víru v to, že ty vyšší síly už prostě organizují ten přerod. Ano, jako. Zlatý věk. Že ten zlatý věk fakt ještě možná i nějakým náznakům můžeme zahlédnout, případně naši potomci už snad co přečekají to nejtěžší, co třeba čeká, že jo? To jdou k tomuto, do této éry. Ani já bych ti chtěla za všechny diváky za nás moc poděkovat za hluboký vhled do minulosti, ale i do budoucnosti. A já věřím, že se zase brzo setkáme v pokračování a možná už budeme mít i víc informací ze současnosti, z toho nového zrodu, zlatého věku. Moc se na to věřím těším. Tomu, že až se potkáme, tak už se zase něco vyloupne. Určitě. Zase už bude nějaká, trošku nějaká vize, ano. Která bude konkrétnější. Ano. Takže taky, to se taky těším. Ale to byste mě pozvali za 3 roky. Ne, já myslím, že ještě letos. A doufám, že co nejdřív. Dobře, tak tím pádem se to ještě možná úplně nehne, ale už tam budou nějaké názvuky, doufám. Těším se moc. Dobře, tak se mu těší taky. Děkuji. Takže ještě moc děkujeme všichni. Děkuji.